Dobrý den. Neděkuji dneska za pozvání, protože zastupuju Tondu Horčicu v Českých Budějovic, který je vlastně nejvýraznější dneska postavou, která se zabývá DM 25 a zároveň je to člověk, který si je vědomý toho, že tato společnost se řítí někam, kde ji nečeká asi moc dobrý konec. Takže to bych jenom uvedl trošku na pravou míru. K tomu bych poznamenal, abych se trošku demaskoval, že pracuji jako poradce europoslance, což je moje teď hlavní náplň. Dokonce europoslance Jana Kellera, což budí všeobecné nadšení tady, o tom jsem přesvědčený. A zároveň jsem emeritní aktivista, protože jsem byl dlouhou dobu aktivní v ProAltu. Tonda mi poslal prezentaci, kterou tady teda pouštět asi nebudu. A zároveň si myslím, že možná právě protože nemám tu prezentaci před sebou, že by bylo vhodnější, aby jsme to udělali formou jakési diskuze o tomto tématu. Přičemž já jsem člověk, který si je plně vědomý rozporu současného světa, které se především podle mě koncentrují, a tam jsem možná modifikovaný svojí profesí makroekonoma, do naprosto neřešitelných, ať už v současné době, anebo i v brzké, a o to více v delší budoucnosti, rozporů mezi prací a kapitálem. Jinak se to říct nedá. A teďka k tématu DM25. To má samozřejmě nějaké kořeny. Já v něm vidím jistou šanci na sebe uvědomění lidí a nevidím v něm, abych pravdu řekl, v současné době nějakou velikou politickou šanci jako hnutí, které by mohlo splnit svůj cíl, který si klade, to znamená ozdravit fungování Evropské unie, a nebo přinést nějaký nový impuls do toho, řekněme, postmoderně gleichschaltovaného rybníku oficiální politiky. Proč? To má několik důvodů, kromě, řekněme, opanování veřejného prostoru, který se podařil oficiálním stranám a někdy až paradoxní institucionalizaci politických procesů prakticky v celé Evropě. Je to dáno i do značné míry formou, kterou to hnutí vzniklo. Impuls přišel od bývalého ministra financí Řecké republiky Janise Varoufakise, který hledal jakékoliv nebo nějaké instrumentárium, ve kterém by mohl zabránit opakování tak dramatických událostí, které se odehrály v Řecku v minulých letech a které vlastně ukázaly, že ta mašina, ta mocenská mašina, ta institucionální mašina a ta konec konců politicky působící mašina je schopná zválcovat bez ohledu na jakékoliv reálie, jakýkoliv členský stát Evropské unie, pokud to bude z nějakého důvodu nutné. V daném případě ten důvod byl paradoxně vlastně zachování i zisku orgánů, organizací a institucí virtuální ekonomiky, to mám na mysli především banky a podobné záležitosti, fondy a tak dále. A zároveň, což je scénář, který prakticky se opakoval všude, relativně výhodnou privatizaci toho, co v Řecku ještě zbývá jako smysluplné. Tenhle ten krok naprosto postrádal jakékoliv ohledy sociální, společenské a byl naprosto tvrdě a bezostyšně řízen nejrůznějšími skupinami, ať už oficiálními, v rámci Evropské unie to byla samozřejmě Evropská rada, potažmo Rada Evropské unie, tak neoficiálními, které by se daly nazvat v tom nejhorším smyslu pirátskými, jako je eurozóna. Eurozóna, která de jure neexistuje, dokonce ani v samotných dokumentech EU není nikde zmiňovaná a představuje vlastně neformální
ale o to silnější se skupení států, které platí eurem. Výsledky jsou tragické, výsledky jsou z ekonomického hlediska nesmyslné, protože problémem Řecka není až tak moc zadlužení. Problémem Řecka je prostě jiná struktura ekonomiky, jiné historické tradice, jiné, chcete-li, geopolitické postavení, byť v úzkém segmentu především toho dlouhodobého, skoro bych řekl, animózního konfliktu, jakkoliv latentního s Řeckem. Problémem Řecka je i to, že předchozí politické reprezentace, řekl bych, naprosto privolně zacházeli jak s tou společností samotnou, tak i s jejími financemi. Připomeňme jenom nákupy ponorek, které byly financované samozřejmě ze řeckého státního rozpočtu, který byl naplňován vydáváním dluhopisů, které se staly majetkem v daném případě konkrétně německých bank. Takže tam vidíme, že vlastně to současné uspořádání společnosti a ti, co mě znají, ví, že nejsem žádný revolucionář a že jsem dokonce etatista, ale v tomto ohledu je koncentrované vlastně jsou koncentrované ty neřešitelné rozpory, někdy tak populárně, které ve společnosti máme, někdy tak populárně prezentované jako privatizace zisků a ze společenství ztrát. Tady to bylo naprosto jasné. Výsledkem bylo vlastně, že jedno křídlo Syrizy vedené Tsiprasem se jaksi podvolilo tomu nátlaku, ať už byly jeho důvody jakkoliv, a to druhé radikálnější, které chtělo dosáhnout jakýchsi systémových změn, možná nejenom v Řecku, ale i působení do EU, který reprezentuje v daném případě Diemu Janis Varoufakis, to bylo vlastně vytlačené, čili podle mého názoru Varoufakis hledal instrumentárium, jakým způsobem šahat institucionalizovaně do politiky Evropské unie. To se odráží v cílech toho hnutí, protože jedním z hlavních cílů je takzvané ozdravení a demokratizace Evropské unie a procesů, které v nich probíhají. A je to podle mě velký cíl, který může mít velkou sílu, ale je to taky cíl velmi slabý. Nebo který může ukázat velkou slabost, protože v tom souboji s tou zavedenou mašinérií, která nakonec se zdivočele zvrhla vlastně na své vlastní občany, kdyby to měl poněkud epicky popsat, nebude mít v dohledné době, zase podle mého názoru, a to bych chtěl potrhnout, to jsou moje názory, to nejsou názory, které jsou konzultovány s lidmi z Diemu, ať už v Čechách nebo mimo, nemá velkou šanci uspět. Nicméně šanci má. Mně to tak připadá, jako Diem 25 jsou takový političtí panfilovci, víte, kdo byli. A možná tím bych uzavřel ten úvod. Teďka jak vypadá struktura Diem? To hnutí jeho první vystoupení na veřejnosti bylo, tuším, že 9. února v Berlíně, kdy vlastně Varoufakis a Srečko Horvát jako dvě nejvýraznější postavy prezentovali, řekněme, jeho vznik, aniž by specifikovali, co ten vznik znamená. A šlo více nebo méně o to, aby se vyvolal zájem společnosti, evropské společnosti, o vznik tohoto fenoménu. Potom únoru následovalo římské setkání, vídeňské setkání, každé z těch setkání je věnováno nějakému významnému momentu společnosti a zároveň slouží k jakési poradě těch lidí, kteří se v Diemu pohybují.
Co se týče organizační struktury, tak ta je postavená na vytvoření jakýchsi buněk, z nichž každá by měla mít minimálně 5 členů a zároveň umožňuje i individuální členství tam, kde buňky nevzniknou. Pokud v nějakém státě vzniknou nejméně 3 buňky, tak by mělo vzniknout ten státní. Více to, a mě to nejde moc přes spisky, nazývá Národní koordinační výbor, jo, takže státní. A státní mi připadá mnohem hodnější, zvlášť na pozadí toho šílenství, co se děje kolem běžnické krize v současnosti. Před třemi nedělemi bylo setkání ve Vídni, které bylo zaměřeno teda na refugees a zároveň na něj navazovala jakási porada koordinační, kde Varoufakis prezentoval další postup, jak si ho představuje. Když to velmi zkrátím, mělo by to být tak, že někdy v září bude de jure ustavená právnická osoba DiEM25, zatím ve formě spolku, řekněme, nikoliv politické strany, ale spolku, a zároveň se má pracovat na dokončení organizační a komunikační struktury. Ta komunikační struktura je v poslední době postavena především na chatech, které jsou na stránce DiEM25. A mimochodem Piráti to velmi kritizují, protože to je prakticky bez ochrany, což taky se mu nese jistá rizika. Takže v září by měla být de jure ustavená nějaká DiEM25 zapsaný spolek, když to převedu do českých reálií. A jeho organizační forma by měla být poměrně jednoduchá, jakýsi ústřední výbor, řídící výbor, komunikační centrum, definitivní název není vybrán, ale něco v tomto smyslu, který by měl být mezi 10 až 15 členy a měl by se věnovat činnosti DiEM víceméně na full-time job. Na to navázané jednotlivé státní, řekněme, koordinační centra, anebo přímo ty jednotlivé buňky podle toho, jak husté a četné budou v jednotlivých státech. Vedle toho hlavního koordinačního centra by mělo vzniknout něco jako výraz politické vůle. Janis to nazývá parlamentem DiEMu, který vrací po dlouhé době do demokracie nový impuls, tento parlament, který by měl být v zásadě rozhodující strategické slovo pro směřování DiEMu a měl by významným způsobem ovlivňovat i, řekněme, taktickou činnost. Jo. Ten daily business by běžel přes ten ústřední koordinační orgán, ale ten parlament by měl být velmi významné slovo. A ten by měl být konstituován tak, že by cirka počtu 100 lidí, který by reflektoval především teritoriální sílu, tam do jisté míry kopíruje je teritoriální sílu toho hnutí DiEMu v jednotlivých evropských zemích. Co je úplně nový prvek a co je vlastně takové déjà vu, je, že by jeho členové měli být na funkční období, které by mělo být mezi půl rokem až rokem losování. Což mi připadá jako velmi zajímavá myšlenka. Skutečný osvěžení, samozřejmě zde byly ukryt v detailech a je otázka, jaké budou stavy těch jednotlivých koordinačních center. Financování by mělo probíhat na základě darů a grantů. Přičemž celá přirozeně se lišuje možnost, že granty by byly směřovány k té centrální koordinační jednotce, k tomu nějakému si ústřednímu výboru. To zní několik paradoxní. A ty dary asi spíš na tu národní úroveň. Konečným cílem DiEMu proponovaným je demokratizace činnosti Evropské unie a návrat do období, kdyby občané, řekněme, k reálné subsidiaritě, použijeme-li tuto už velmi otřepanou a tisíckrát znásilněnou frázi. Čili je to přenos rozhodování směrem k občanovi.
není skoro normální, když to takhle slyším sám sebe. Takže to je v kostce diem. Samozřejmě by bude mít zcela zjevně hodně času na to, než mě nějak ukázní v časově nebo mluvně. Je čas dojedný. Jo. Na diskusi takový. No, já bych skoro skončil, ještě bych udělal malý exkurs do podobného hnutí. Samozřejmě ten vývoj EU vyvolává nejrůznější reakce od těch totálně populistických, který mimo jiný často svědčí i po nízké nejenom sociální inteligenci nositelů těch názorů, Chris Okamura, nebo to Sdružení za přímou demokracii, to je vlastně Okamura, nebo Úsvit, současný Úsvit. Až po ty více nebo méně kvalifikované a samozřejmě vyvolává vnutí i v těch řekněme vrstvách elit. Takže vedle DMů, a tam na to bych chtěl upozornit, existuje takzvaný plán B pro Evropu, kterou vede vlastně Melenchon a Zoya bývalá předsedkyně řeckého parlamentu a mimo jiné také odpadlice od Syrizy, anebo vyhnalice Syrizy. Kdybych měl svůj dojem z těchto dvou hnutí, protože my jsme měli s Majou tu čest, dali se to tak nazvat, navštívit i jednání plánu B pro Evropu v Paříži a Mája potom pokračoval ve Španělsku. Můj dojem, velmi tvrdě řečeno, je, že Diem představuje jakýsi revoluční vzmach a plán B představuje jakousi maloburžoazní revoluci. Je to proto, že ten plán B jako více akcentuje tu parlamentní cestu tlaku na Evropskou unii ke zkvalitnění jeho fungování, zatímco ten DiEM25 akcentuje spíš tu lidovou, tu záplavovou, tu řekněme téměř revoluční. Obě ale mají ve svém jako poselství to, že je třeba změnit EU a pak se nám změní ten život. Což z hlediska taktického určitě v pořádku. No, to necháme na diskuzi. Takže teďka tady máme vlastně dvě výrazná europeizovaná hnutí, které se snaží nějakým způsobem naerodovat tu současnou situaci zvenku. Samozřejmě v samotném Evropském parlamentu existují silné skupiny, které jaksi bojují s realitou EU, ať už je to Podemos, ať už je to UE, ať už je to trosky Syrizy, které tam také působí. Myslím si, že situace je natolik vážná a řekněme ze střechy minimálně toho Evropského parlamentu je zcela zřejmé, že stále větší procento lidí, poslanců a té komunity, která se pohybuje kolem Evropského parlamentu, si uvědomuje, že tak to dál nejde. Značná část z nich ovšem neví, jak by to mělo dál fungovat. Je to daný především tím, že se vlastně zdrajšantovala ta politická reprezentace a dneska, když se podíváte na politickou praxi sociálně demokratických stran, tak se nijak neliší od politické praxe jakýchkoliv dalších středopravicových stran. Vytvořilo se nám vlastně jakési virtuální politický prostor, který už nemá žádnou vazbu na reálné životy lidí a na reálné životy společnosti a na výzvy, které jsou v budoucnosti. V Evropské unii je to bohužel ještě komplikováno tím, že její institucionální struktura jí vlastně tvoří neakceschopnou. Když se podíváme, že máme běženeckou vlnu vlastně dva roky a nejsme schopni s ní nic udělat, krom toho, že si koupíme tureckou přízeň, tak také nic. Neboli jinými slovy, si zakoupíme na dvorku nášlapnou minu, tak to je vlastně jediný výsledek. Jo? To má hodně důvodů, o kterých bychom se mohli bavit, ale základem je prostě institucionální, inherentní institucionální nedostatečnost Evropské unie, která by umožnila nějakým způsobem reagovat na to, co se děje na výzvy
společnosti. Že? A to všechno je potom dál okořeněný, možná i jenom v jednotlivých státech, informačním zatměním. Já nevím, jestli jste zaznamenali Noc na nohou, Noc ve stoji, kde o tom problému, který se tam řeší, vůbec jsme v Čechách slyšeli. Jo? Prostě to je totální informační zatmění. Takže to orwellovské 84 přišlo prostě o 20 let později s mnoha tragickými důsledky a já osobně, a zvlášť jako ekonom, se bojím, co se vlastně stane v budoucnu, když se nám přijde další věc, to je dneska strategického generálního, a to je robotizace, která vlastně ten dosavadní konsenzus, který byl postavený na jakési rovnováze, aby byla jakkoliv deformovaná mezi prací a kapitálem, totálně smažen. A vlastně ta kritériální funkce práce vymizí. A já nevím, co s tím budeme dělat. A co s tím budeme dělat v Evropské unii? Když jsem se Jany zeptal, jak se to bude řešit v Diemu, tak v Diemu, a to možná se teď k tomu vrátím, je tam pět hlavních sekcí. Je tam pět hlavních sekcí, které by se měly věnovat, ale do posud jak si nevěnují základní problematice nebo základním problémům, mimo je tam ekonomická, ale ještě se nerozeběhly, nebyly ustaveny. Podle mýho názoru se čeká, že v tom září to bude moudrý kick-off, který povede k jakési strukturalizaci a vytvoření jakýchsi orgánů, protože nás revoluční praxe učí bez odpovídajících mocenských nástrojů nejsme schopni zvítězit. Nejhorší je, že my nejsme schopni ani prohrát, jo? Čili ten setrvalý jakýsi bezbarvý stav, ve kterém se velmi paradoxně odehrává ten souboj mimo nás, tak vede konec konců k posilování nerovností, jak globální, tak na úrovni jednotlivých států z obou dvou stran spektra a hrozí rozervat tu společnost dokonce. Tak já myslím, že to jsem vás zahrnul nesystematizovanými údaji, protože už jsem deformovaný z té Evropského parlamentu, že jak tam není prezentace, tak prostě to nestojí za nic. Jo. Což jsem teď svým výkonem zatím potvrdil, takže vám dám šanci, abyste mě dali taky šanci to napravit do druhého.